Zblízka nevypadal, že používá zdroj. Není světlý, je to jenom člověk. Žádný člověk nemá takovou sílu. Jen zblížení dvou protikladů dokáže vytvořit tak silnou harmonii na to, aby zastavila konflikt. Kolem je technologie, která určitě nepochází z našeho světa. Alespoň z toho, který známe. Ale ty jsi ho našel a dokážeš ho ovládat. Po dědovi zostal zápisník, v ktorom bola zakreslená mapa. Otec sa roky pokúšal nájsť podľa nej miesto, kde mal Filip Antonín svoju dielňu. Čekají vás náročné dny. Možná týdny. A to ste mi prišla říct uprostřed noci jen tak? Prišla sem vás ochránit. Když už musíš spát s mým ex, chci z toho něco mít. To nebola nehoda. Ty si ho zabila! Vědomí, vím, že tohle jak si znám, ale tenhle svět je mi cizí a každý v něm zůstane sám.